Ahoj, dneska tady ještě druhé video se Sidem a je to 10 faktů o Sidovi. Takže jmenuje se teda Side, to je první. Narozeniny má 20. září a narodil se v roce 2018. Je to můj první hobík, který jsem měla a jela jsem s ním i moje první závody. Jela jsem parkourové, drezurní a dostihy. Nejradši s ním jezdím teda drezuru. A nevím, jestli to bude to přesně 10 faktů, teď se nejsem jistá. A má tady jenom vlastně ohlávku s vodítkem a parelku a ještě má jednu uzdečku, ale tu má na zahradě. Potom má tady tu dečku a byl to teda můj první hábik. Je to teda plemeno fjordský kůň. A teďka se učíme vlastně úklonu, kterému ještě moc nejde, ale už to skoro máme. Jinak teďka je vlastně sám doma a na zahradu pojede až za pár dní, takže možná i zítra. No, tak je teďko poslední dobu, jak se na něj dlouho nejezdí, tak je hrozně takový plachý, moc toho jako neumí, neděláme nic spolu a můj rekord s ním je 83 cm a to je podle mě docela dost. Tak, další fakt. Jasně, že jak samozřejmě kamarádi, tak vyjmenuji vlastně všechny kamarády jeho. Takže Luna, ještě aby to nevyznělo špatně, tak zasadím jenom teď, on jezdím na výšky a žádný skákání, jenom občas drezumní cviky. Takže ahoj teda.